Já to natáčím na kameru, jako videoklip. A pak to dám na Facebook, jako klip. Pak zapíšu, víš, že to se může stát v Pardubicích. Ani ten řidič předtím, že nezavětil půlce exteriéru, co udělá. Neslovno za to situaci. Když se nemůže dostat na slovno. Když jsem měl matičku, Jo. Já zatlačím všechno, jak ty auta, které to vykrucujou. No to jo, no. A stejně jí to nejede. Líbí se podívat, co úplně natáčím. No vždyť jo, já to beru všechno. Já jsem pojede autobus. On si myslí, že ten modrý. Já to myslí, že tak pojede. Říká, že jsem dělal to značit ten modrý autobusový. No vždyť jo. No, Já to beru. Vy na ty děli policie, když už je pozdě. Vy, ne, to můžu jít tutaj. Ale pojď nechaj tady toho projektu, pětku ty vole. No pojeď. No tak já bych zastavil a křižovat, tak bych ho nechal projet. Když on je na hlavní. Hele, další obce, hele, není tam to, ty tam vidíš lepší. Není tam to autobus, že tam jede.
Ne, tady se dá jednodopravní podnik. Teď od nevyjede. To tady si stojí na chodníku, jako provozoval autobus, jo? No, nevidíš? Jak říká, bylo pustili. No, tady ten pustili. No, tak to je se říká, že spolu mohli dostalo. Jestli jste si 13, No a teď to neumí, no,